Tak to minulý video se mi vyplo, tak musím dělat od znovu, ale už mi chybí jenom kousek do těch 6000 pohárků. A mám skoro 100 kreditů, což bych mohl doplnit. Třeba, nevím kým, co musím mít. Já bych to zkusil třeba s tím Barlem. Sakra. Ne. Protože poslední. Tak radši ten quest plnit nebudu. Jo. Jo. Tak co nějaký jiný quest, který bych mohl splnit. Třeba ten Dual Showdown, co tam zapnu. Ale Dual Showdown mě nejvíc nedáril. No, jsme fakt jenom kousek. Pak vám ukážu, až se vyzvednu ty kredity, těch dohromady, 530 dohromady, tak prostě už jenom nějaký gemy na Leona. A schválně jestli budu mít. Já si myslím, že asi. Jako mám 25, ale to mi stačí nebude. Ty vole, šík dal hatrik. Šík dal hatrik. Sakra, Leon. Tam radši nechoď. A tak dokonce ani tenhle quest se mi neplatil. Tak zdaril zkusím solo. Jim Grab nechci. Tak, musíme to dát. A tak, kdo hraje fotbal, tak já chci být hodně v bráně. Jsem vysoký, 148 centiáků v 8 letech. Já jsem viděl, že je dobrý si tu ultu na jízdu nechat. A bylo to dobrý. Bylo to fakt dobře. No, už jenom. Tak bude nějaký quest, který bych mohl splnit. No, k tomu jsem mega blízko. Takže zkusím. Nejdřív zkusím toho Perla. Perla. A pak Franka. Cože? To si dělá srandu. Je doma. No to si dělá srandu. Fanoušci si ty toto blbý. Tak, zatím mi to za ní jde. Kámo, tak těmhle s tím jedním kolem ten quest musíme splnit, ne?
To jsem jenom myslím, že bude trošku kratší, bych řekl. Sakra, 3. místo, ale to je taky v poho. Napíšu, tady čtu o fotbale, víš? Už mi chybí jenom 9 poho. A jak jsem byl tam s tím questem? Ale už mi chybí jenom kousek, ale radši to zkusím do toho Franka, protože tady si myslím, že mi to jde pomalu. Mě štve u Franka, jak se vždycky zastaví. Ne, my jsme se zabili navzájem. Ne.